Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, je velmi milý kamarád, náš host Ivan Kratochvíl. Ivane, vítej, jsem rád, že po čase si zase můžeme tady popovídat. Děkuju, já taky, a děkuju za krásné přivítání a krásný večer všem, co nás poslouchají. Tak Ivane, téma tohohle pořadu jsem nazval Svět kolem nás. Já, když si čtu u těch článků o tom, co dělá ta naše vláda a všechno, ty diskuze, tak si kolikrát říkám, bože, kam to český národ sklesl. Těch lidí, slušných lidí, těch je minimum. Jo, těch je menšina. Většinou jsou to lidi, kteří jenom nadávají, oni si začnou nadávat, furt se jenom, no je to něco hroznýho, já ty diskuze čtu právě kvůli tomu, abych viděl názory, ale já se ty názory nedozvím, tak, protože oni si tam jedině nadávají, urážejí se, no je to něco hroznýho, co ty na to? Víš, všechny tyhle ty Facebooky a podobné věci byly postaveny za spolupráce jednak tajných služeb a jednak také psychologů. A jedna z těch zásadních věc, kterou tyto sociální sítě mají vytvářet, je právě to, že mají vytvářet uzavřené skupinky absolutně nesnášenlivých proti sobě skupinek. V podstatě rozeštvat ty lidi proti sobě. Proto je tam anonymita na jednu stranu, jo, na druhou stranu každý, kdo tam cokoliv řekne, je naprosto identifikovatelný, i když má pocit, že může si říkat, co chce, protože jemu se nemůže nic stát, on je ve své obrané bublině. Je to velmi chytře postavený systém právě na to, aby se lidi mohli rozeštvávat, aby se dobře ovládali. Je to fantastický nástroj, divide et impera. Ano. Jo? Protože ty lidi tím, že nemluví jeden k druhému, nevidí si do očí, nevidí narážky, nevidí prostě, že ten dotyčný, který má zrovna blbou poznámku, která se mě dotkla, že třeba má nějaký bol, něco se mu stalo špatného, jenom potřebuje prostě ze sebe něco dostat, což v normální řeči se stává taky běžně, ale už vidíš, že je to zraněný člověk, tak to prostě hodíš za hlavu, řekneš si, no on se z toho vyspí. Nebo mu pomůžeš, jo, nějakým jiným způsobem, ale tady ne, protože ho nevidíš, neznáš. A on ti může ublížit vlastně o to víc. Jo? No, fakt je ten, že psychologové taky říkají, a já to zažil na vlastní kůži, že do očí by to ten člověk tomu druhému neřekl. Ano. Protože tam kromě toho verbálního projevu existují ty nonverbální, tak, a vidí a neřekl by to z očí do očí. Já jsem tady měl kdysi, on to není špatný člověk, Jan Schneider, ale už ho do rádia neberu, protože před řadou let tady byl po Skypeu a asi se špatně vyspal, nebo já nevím co, a urážel mě, urážel lidi, kteří tam volali, kteří tam psali SMSky, a potom tam byly přehršle těch mailů, neberte ho tam, taky ho neberu, jo? Já se s ním vůbec od té doby nechci bavit. A protože se kamarádi, on to je artista, a tajné o to, já ho znám od té doby, tak mi říkal jiný artista, Jarda Bašta, který se s ním o tom bavil, no kdyby tady u tebe seděl, tak by ti to do očí nikdy neřekl. Ano. A to je přesně ono, ano. Na tom elektronickým, tam ten kontakt není, jo, a ty lidi potom jsou hnusní takový, jaký jsou vevnitř. A nejhorší je, že třeba ani nechce být hnusnej, jo, ale prostě se trefí tobě do nějakého bolístka, nevědomky, a když se to povede, nedej bože, mě teď vůči tobě, no tak se naježíš, jo, nahrbíš hřbet, prostě a už vidím, nonverbální projev, že prostě jsem udělal něco špatně, nevím sice ještě furt co, ale hod jsem se asi trefil někam, kam se neměl, tam až zrovna kuří oko. A to jsou věci, které jsou důležité. Kriste Pane, jsme lidi a máme žít spolu.
Tam to bylo v důvodu toho, když už jsem o tom začal, že já jsem tenkrát dostal, jsem si přečetl, že chodím na ty zahraniční weby a ty informace sbíráme, kvůli zprávám informace samozřejmě, jsme rádio, tak jsem si přečetl na agentuře Reuters, že tehdy to byla ta migrační krize, začala v tom roce 2016-17, když tady byl naposledy 16, myslím. Takže tam udělal, tehdy byl premiérem Netanyahu, takže udělal opatření vůči těm imigrantům. Jo, že to nehodil na ně, ale na ty Izraelce, když budou trestaní a pokutovaní, kteří je budou ubytovávat a zaměstnávat. Jo. A on se to mě pustil, že jsem lhář, jo, že si vymýšlím a já nevím, co ještě. Já mu říkám, pane Schneider, já jsem to přečetl si dneska nebo včera na stránkách agentury Reuters. Ne, tam to nemohlo, to jste špatně přečetl. Tohle to lidi mu volali, že to taky četli, takže jsme všichni lháři. No ale byl hnusnej. Největší paradox na tom bylo, že druhý den po tomto vysílání to psal náš mainstream jako ověřenou zprávu a dokonce na Seznam zprávách to napsali, co se ty Izraeli, jaký mají opatření proti té nelegální migraci. Normálně, kdybych já, zaprvé já bych neurážel, ale kdybych já tvrdil nějakou chybu, tak bych tomu člověku ne rádiu, ale to zavolal a řekl bych, helejte, já jsem se mýlil, já se spletl. No nic. No tak, a zprávě Jarda Bašta říká, no kdyby byl u tebe, tak to neudělá. Tak to neudělá. No a to je přesně ono, že tady ty sociální sítě, přesně máš asi pravdu, je to dělaný dividend hyper a rozdělí tu společnost a ovládají. Tak. A co říkáš na to, jak do dneska všichni už víme, že my dezinformátoři, jak oni nás nazývají, ano, jsme vlastně informátoři. Konspirace se stávají skutečností. Ano. A podívej se, co říkáš na to, jak se podařila společnost rozdělit při vaxerství, antivaxerství, při covidu, při očkování, neočkování. To dneska to přetrvává. A bude to přetrvávat strašně dlouho, protože lidi, kteří si, řekněme, naběhli na to antivaxerství nebo vaxerství, tak samozřejmě tu chybu si nepřiznají. Jo? Ono v takové zásadní věci, jako ublížit sám sobě, ublížit své rodině tím, že jim snížím imunitu, že v podstatě jsem se nechal zásadním způsobem oklamat, protože, rozumíš, v tom okamžiku si člověk pak začne ztrácet sám sebe, přestane si sám sebe vážit. Tak já jsem tady vlastně ze sebe udělal vola. A jak se mám k tomu postavit? Jo, když oni se mi budou smát, To je obrovský mentální problém, který lidi obvykle mají a pak nechtějí přiznat tu chybu, jo? I když k ní došlo. No ale to je přesně zásadní lidská vlastnost. A chybovat je lidské. Za prvé, odpouštět je božské, se říká. Ale když udělám chybu, tak ji přiznám do paroma. Já jsem tady dvakrát nebo třikrát se splet a řekl jsem omylem, že procento z milionu je 100 tisíc, jo, je to 10 tisíc samozřejmě, ale v rámci té debaty jsem to a nějaký pán mi tam napsal ve zkazech, že to je 10 tisíc a ne 100 tisíc, že to říkám opakovaně, no tak jsem mu napsal, no, tak máte pravdu, jsem se splet, jo. Není nic lepšího nebo normálnějšího, než se omluvit. Tyhle ty lidi se neomluvějí. To sami, podívej se, jak je rozdělená republika a lidi hlavně, i v rodinách. Těma tou volbou, přímou volbou prezidenta teď. To je to, co tam čtu do dneška, tak tam ty lidi na sebe plivají. I mě lidi nadávají, že jsem kobliha, že jsem řekl, že ve druhém kole budu volit Babiše. Já jsem volil ve druhém kole Babiše, protože jsem věřil. Z daného to bylo to jediné řešení. Z daného výběru si jinou jako neměl. Menší zlo. No, ano. Jo.
No a co na to říkáš, že kde se to v těch lidech bere? Ale to je právě to, že v těch lidech to je. Jo? To jsou naše lidské vlastnosti, to, co máme, co si neseme z přírody, co nám třeba někdy zachránilo život, jo? To je ten strach a obavy a řekněme ta reakce agrese, která někdy nám může pomoct, ale někdy nám taky může uškodit. A to všechno se promítá, to je práce psychologů. A jsme zase zpátky u těch sítí, jo? Že prostě pokud se lidi nedomluví, tak pokud chceš po těch lidech něco, co není v jejich prospěch, tak ti to neudělaj. Ale když je rozhádáš mezi sebou a předhodíš jim takzvaně chléb a hry, to znamená, dáš jim něco, aby jim nekručilo v žaludku, aby jim nedošlo, že jim ubližuješ, a pak jim nahodíš problém tak, aby se o něj rvali, jako když psům hodíš jednu kost a nerozdělíš ji, tak oni se budou rvat a ty mezi tím můžeš si udělat, co chceš. A můžeš s tou společností. Ono v podstatě je úplně směšný, jak oni nás nazývají konspirátory. No musí. Přičemž většina toho, co my jsme tvrdili, se stala ano. Se zpožděním, ale stala se. Totéž nám teďka nadávají, když říkáme, a já jsem o tom měl několik pořadů, že se bojím vypuknutí globálního konfliktu, který by skončil jadernou válkou. To říkají všichni vojenskí odborníci tohleto, jo? Já to říkám od 14. roku. A ty to říkáš taky, jako od vojenský odborník. Tak už tam píšou, co strašíme, že to ty Rusové prohrajou a takovýhle dráždit jadernou, nejmocnější jadernou mocnost, protože se přiznává, že Rusové mají nejvíc jaderných zbraní. Tak to je hraní s ohněm celosvětově. To si to ti lidi neuvědomují. Víš, to je tak. Musíme se vrátit o nějakých, řekněme, 30-40 let zpátky. Sovětský svaz tehdy byl s Amerikou, řekněme, byli v paritě. Ano. V některých ukazatelích byl na tom Sovětský svaz výrazně lépe. Klasicky bipolární svět. Klasicky bipolární svět. A díky dobře provedené zpravodajské akci, která trvala desetiletí, to nebylo něco, co toto, tak se tenhle ten kolos, dneska se tvrdí na hliněných nohou, aby se to, ale ten kolos byl velmi dobře řízený, se tenhle ten kolos takzvaně rozpadl. On se nerozpadl, to byla operace, která trvala pěkných pár let, byla to zpravodajská operace, ale povedla se. To znamená, dosadili se tam lidi, kteří v podstatě tu zem, a nejenom zem, ale tu společnost prodali. Jo? Za slib, že oni se budou mít dobře, že se stanou součástí elice. Pamatuju v roce 2003, jak se říkalo, jak se budou mít dobře v evropské lidi. Ano. Koukněte si, jak se má výborně Gorbačov, jo, který to provedl. No už umřel. No dobře, ale on se měl jak? On byl obrovským pracháčem, on vlastnil výrobní závody na půlce zeměkoule? Ne. Byl to obyčejný intelektuál, který měl nějakou usmelenou penzi, s prominutím, že to řeknu takhle, ale že by se z něho stal druhej Rothschild, nebo že by se z něho stal něco, to v žádném případě, to znamená, on se do té elity nedostal, do které mu slibovali, že se dostane. Mouřenin vykonal svou práci, Mouřenin může jít. Ano, a může být rád, že to vůbec přežil. Přežil. On dostával rentu i od Američanů teda, jo. A jako, on neměl malý peníze, ale nestal se součástí té opravdové elity. Ano, to ne, no, jasně. Takže a teď jsem, proč jsem vlastně do toho vlez, teď jsme to zakecali. No tím jsme se bavili o tom, že oni na tom desetiletí pracovali, aby to rozbili. Aby to rozbili, jo? A povedlo se jim to. Oni v podstatě prohráli, tak. Ten východní blok prohráli studenou válku. Prohráli studenou válku díky velmi dobře provedené zpravodajské práci. A dneska, když Rusko, které stává s kolenou, omlácené, otlučené,
se spoustou ran, s obrovskou pátou kolonou. Ano, tam je taky velká pána. Ano. Tak když říká, nedělejte to, nám se to nelíbí, tak jim nikdo nevěří, že budou ochotni udělat to, co slibují. Začala válka na Donbasu, jsou to naše lidi, nechte je bejt. My si budeme dělat, co chceme. Nerozšiřujte nám NATO do Ukrajiny. My si budeme dělat, co chceme. Tlačili je ke zdi tak, až tam do té Ukrajiny vlítli. V tom okamžiku byl šok, protože oni zareagovali. Do té doby furt jenom vykřikovali, nedělejte to, nebo budeme reagovat. A teď začali opravdu reagovat. Nicméně ta pátá kolona pořád dává zprávy, jako bojíte se jaderné války, nebojte se, žádná jaderná válka nebude. Bojíte se toho, že ruská armáda vlítne do Evropy, nebojte se, nic takového nebude, my to nepřipustíme. Takže na základě těch signálů, které jdou ne od oficiálních míst, ale z těch lidí, kteří jsou dostatečně vysoko, z té páté kolony, která tam je, jak, no to nejde vyměnit hned, jo. Tak ty dávej signály, nebojte se, oni jenom blafujou. No tak když blafuje, no tak co se s tebou budu to? Blafuješ? Ukrajinská armáda se zhroutila zhruba před 3/4 rokem. Dneska stojí na zbraních, střelivu z celé Evropy a na takzvaných dobrovolnicích z celé Evropy. Tam 10 000, ano. Jo? Ty vlastní Ukrajinci už víceméně hledají, kde nechal tesař díru, a pokud to jde, tak se nechávají odvádět do zajetinu, že oni se bojí. Oni jsou zase, mají naboucháno do hlavy, že když se dostane do zajetí ruského, takže ho Rusové zastřelej. Mám spoustu videí, kdy na jednom třeba voják ukrajinský tam prosí toho ruského, ať mu dá ještě jako na rozloučenou cigaretu. On mu říká, co blbneš na jakou rozloučenou, jako ty jdeš dozadu, tam se vykoupeš, dostaneš cigára a půjdeš na výslech. Ty mu to prostě nevěřil, ten předpokládal, že půjde prostě někam před popravčí četu. Jo. Takže to je otázka zase informací, jak proniká, jak funguje to vymývání mozků na to, na té Ukrajině funguje naprosto to. Prosím tebe, ty jsme už narazili. Já tvrdím jednu věc už dlouho a proto jsem mírový štváč, jak mi bylo napsáno taky, jo. Chápeš tento slovní spojení mírový štváč? No. Protože já tvrdím spolu s lidmi třeba, jako je Rabaštá Tomio Okamura z SPD, pro boha zastavme, nebo zastavte zabíjení mladých lidí, civilistů, sedněte si a jednejte. Oni mi říkali, tam napsal, no to jste chtěl, aby Rusové s Ukrajincima jednali, když mají obsazený území, a pro mě je to jedno. Ať si to tam vyjednají, jak uznají za vhodný, to je jejich věc, to je problém Ukrajiny a Ruska, to území a tohleto. Ale zastavme to nesmyslné válčení. Já jsem nadával na válku v Jugoslávii, já jsem nadával na jakoukoliv válku, já nemám rád války. Jseš pacifista, no. Nejsem pacifista. Pacifista by nebránil svůj vlastní zem. Já jo. Jo. Já bych ze zbraní v ruce bránil svoji rodinu, svůj dům, svůj vlast. Ale nikdy bych nešel bojovat za cizí zájmy někam ven. A tohle to je boj za cizí zájmy. Přesně tak. Jo. Tak oni nás nazývají mírový štváči. No to je něco hroznýho. Ivane, ty jsi odborník. Myslíš si, já jsem se na to ptal včera bezpečnostního experta, ten neviděl odpověď, říkal, to jsou vojáci musí. Je šance, že už by se to nesmyslné zabíjení mohlo nějakým způsobem končit? Ano, ale je výrazně malá. Velmi malá. Jestli chceš v nějakých procentech, se pohybem někde kolem 4-5%. Jenom. To je v podstatě nula. A řeknu to na rovinu, muselo by se stát něco velmi překvapivého a muselo by dojít k výměně ne amerického prezidenta, ale celé administrativy. A především k výměně ukrajinského prezidenta. Ne,
To je loutka vlastně. To je loutka. Ten v okamžiku, kdy dojde k výměně administrativy ve Spojených státech, tak se ztratí. Tak on má několik vil tadyhle někde, takže on se tam někde... No, on má v Izraeli a to, ale pochybuju, že si je bude užívat, protože on toho hodně ví, takže v případě, že by mohl jenom svoji existenci ohrozit lidi, kteří jsou v pozadí, tak dlouho nebude běhat po světě. Bude mít dopravní nehodu, spadne s tím letadlo nebo něco takového. Ty si tady říká, že tady říkají, nebojte se, ty si myslíš, že Rusko má vůbec materiální i lidskou sílu na to, aby mohlo obsazovat Evropu, jako to dělalo v 45., když poráželo Němce? Rusko nebude obsazovat Evropu z jednoho jednoduchého důvodu. Rusů je zhruba 150 milionů. V Evropě je 350 milionů. 600 milionů. Evropa celá je 600. No dobře, s Rusama. Ano. No, takže proti ní stojí kolik? 350, no, 400, jo? Milionů lidí. Takže... To by takovým způsobem to Rusko vyčerpalo, že by se zhroutilo. To je problém Spojených států. Oni, když byli dominantní a ovládali celý svět, včetně Ruska, tak všechno ovládali silou. Místo, aby... A teď se vracím do svý brožurky. Jo? Místo, aby to ovládali láskou, to znamená, aby ty státy, ta jednotlivá společenství ráda fungovala pod, řekněme, zastřešením Spojených států, tak byly k tomu nucení silou. A když někoho držíš silou, tak ti to vyčerpává, jo? Protože musíš být furt ve střehu, musíš mít armádu, musíš do toho nacpat spoustu prachu a furt prostě časem tě to vyčerpá. A to se stalo Spojeným státům, proto teďkom ustupují, oni jsou furt nejsilnější mocnost na světě, jako bacha. A ještě pořád na zemi kouli nejsilnějším jsou Spojené státy. Nicméně už nemají na to, aby dominovali celé země kouli. To znamená, dostali jsme se na úroveň, že takový bipolární nebo tripolární svět by tak odpovídal současné situaci. Nicméně ty elity, které jsou ve Spojených státech a které si zvykly nařizovat a řídit celý svět, tak ty to nepřipustí. A budou hledat všechny možné způsoby, jak tomu zabránit. Vem si, už se uchylují k takovým věcem, jako teď možná budu mluvit jako fantasta, ale už i na úrovni parlamentu v Turecku se hovoří o tom, že zemětřesení v Anatolii, který v podstatě budou muset vymazat celé jedno město, jo? 15 milionový, protože to nemá cenu obnovovat, to postaví, to tam projedou burdozerem a postaví ho znova. Tam jsou obrovské ztráty. Obrovský, ano. A oni tvrdí, že to je harp. Že to je projev prostě americké dominance, že je to reakce na projev tureckého prezidenta Erdogana, kdy prostě Erdogan řekl, že si nenechá přitlačit ke zdi a upozornil amerického velvyslance, že je velvyslanec a ne protektor. Mimochodem tohle to řekl i ministr zahraničních věcí Maďarska. Takhle ono tom Turecku to je ještě horší o to, že Turci zaplatili ty F-16 a oni mi nedodali jako trest za to, že Turci nesouhlasili jako členský stát NATO se vstupem Finska a Švédska do NATO. Ano. A jenom proto, že oni jim nechtějí na druhou stranu zase vydat ty váleční zločince podle nich. Takže to, tam už bude tenhle problém. No já nevím, já zase nejsem natolik zdatný v té fyzice všelijaký, o tom harpu jsem si něco přečet, to vím, ale... On to nemusí být harp, ale uměle to... Uměle se dá vyvolat, v 60. letech to zkoušeli Američani a podařilo se jim vyvolat zemětřesení tím, že odpálili nálože v nějakých zaslepených vrtech,
co tam měli vrty kvůli ropě a to. Chápal, ano, a opravdu se jim podařilo tam dosáhnout nějaký to. Dneska jsme se dál, jo, jakým způsobem, co, jak bylo, nevíme. Fabulujeme, nicméně říkám, už i na takovéhle vysoké úrovni se mluví o tom, že v tom mají prsty Američané. Ano, taky jsem to četl. Navíc, Ivane, když už jsme u toho zemětřesení, já jsem si dostal video, nebo našel jsem na internetu video s projevem syrského prezidenta Bašára Asáda právě kvůli tomu zemětřesení. Faktem je, že ono to zemětřesení bylo na hranicích Turecka ze Sýrií, maximální oběti a maximální škody byly na tureckém území, nicméně asi 3000, necelý 3000 obětí je i na té syrské straně, ale to chci říct. Zatímco do Turecka se sjížděli na pomoc kdekdo, včetně našich záchranářů, německých, rakouských, tak Bašár Asad říkal, že kromě ruských záchranářů a srbských se na ně svět vykašlal. Ano. Takže tady vidíme dvojí metr opět. I u lidského neštěstí. Ono to máš těžký, víš, protože oni v podstatě celý takzvaný západní svět vyhlásil na Sýrii embargo, na to nezapomínejme, oni žijí v embargu, tak jako já žiju momentálně svůj osobní život v embargu. A do toho embarga znamená, že čím ti bude hajzle hůř, tím líp, jo? Takže jo, to by tam, no, ty tam máš zemětřesení, padají ti lidi, no tak se ukaž teď, no chlapičku, jo? Protože cílem tě toho embarga je co? Svrhnout vládu Bašára Asáda. A jak můžu svrhnout vládu Bašára Asáda, že prostě poštvu proti němu jeho vlastní národ? To znamená, že on teď se může roztrhat, ale nemá takový prostředky, jako má celý svět, a ono se pak bude koukat. Ukazovat. Koukejte, v Turci to zvládli a ty následky odstranili za 6 dní a ten Asad to neodstranil a on na ně kašle a vy ho svrhněte. Jo? Prostě, ano, je to, bohužel to je... politického boje. Tak, je to jeden z nástrojů politického boje. Jinak jsi si mě připomněl, na Kubu trvalo embargo a trvá dodnes. Tak to tam trvalo 50 let. Kuba to přežila. Na Fidela Castra bylo celkem přes 60, nevím přesně, přes 60 atentátů. Uh-huh. Oni se k němu nedostali. Byly tam dva pokusy o násilný kontrarevoluci v podstatě, zátoka sviní. Tak. Že jo? A ještě předtím tam byly ty kontra s nějakým. To byly ty akce s těma, vybouchávali jim tam sklady a potraviny a takové věci. Nepodařilo se jim to. Proč by se jim to mělo podařit u Bašára Asáda, který při svobodných volbách získal maximální většinu a byl v podstatě zvolený zase tím národem? Takže tyhle ty sankce, ty jenom ty národy semknou. Ale to víš ty, který na to koukáš z druhé strany. Oni na to koukají z hlediska příruček. Jaký svobodný volby? Volby dopadnou tak, jak my nařídíme. Ano, ano, a oni nedopadli, ano. A oni tam nedopadli. Tak nebyli svobodní. Jo? Tak. A tohle to všechno, oni jsou zvyklí všechno řídit a řídit pomocí síly. Takže co jde silou, tak jde. A co nejde silou, jde ještě větší silou. Tak jde ještě větší silou. No jo, ale pak se přijde na okamžik zlomu a najednou ta síla jde do prázdného prostoru, protože odpor tam není. A to, co funguje, je to, co tam bylo, a to většinou je to lidské, co nás spojuje, a to je láska. Láska k vlasti, láska ke svému národu, ke své rodině. To se tady vytrácí. Ale ona tam je, ale je zatlučená, zašlapaná, ušpiněná. Ale je tam. U těch mladých ne. U těch nejmladších se to začíná probouzet. Já to vidím na našich posluchačích, že máme hodně, ne teda stovky, ale máme dost posluchačů, kteří mi píšou a jsou to lidi do 20 let. Tady mi volá do vysílání občas
tady z Kladna, myslím, že je nějaká dívčina, který je 15 let a poslouchá naše rádio pravidelně s rodiči, tak tito lidé začínají mít otevřené oči. Ale ty 30, 40 let, ty jsou totálně vygumovaný. Ty, když slyšíš a čteš ty diskuze, já nejsem Čech, co je mi Čech, já jsem Evropan. Jo, já nemám k Česku žádný vztah, kdyby se mi dobře žilo, já nevím, tamhle v Tramtári, no tak tam půjdu. Tak běž. Přesně na to latinské staré přísloví ubi bene ibi patria. Jo, kde je mi dobře, tam jsem doma. No, jo. Ale ať jde, ať ten zvedne ten zadek, ať jde. Těhletěch, po generace, těhletěch lidí je spousta, po generace. A ku podivu 80% z nich se vrací zpátky se svěšenou hlavou, kulatými zády, s pokorou a omluvou srdci. Já to zažil na vlastní kůži. Po 68. roce, tak potom byla udělaná ta, Husák udělal tu amnestii, a jeden můj kamarád utek do Rakouska, já můžu říct jméno, ale nechci, utek do Rakouska a na tu amnestii se vrátil a skutečně se mu nic nestalo za to, že utek neoprávněně. A když jsme se potom spolu bavili, tak on říkal, že to je něco hroznýho. On tady šel dělat potom řidiči a měl se dobře, ale tam, jak byl ponižovaný, oni museli být v tom utečeneckém táboře a oni jim řekli, co budou smět dělat, takže jeho si vybrala nějaká stará barónka, aby jí dělal zahradníka. A ten Petr říkal, nebylo dne, aby nade mnou nestála a nenadávala Čechyše sáhu, jo, a neurážela a nebuzerovala jenom proto, že měla ty peníze a já byl utečenec. Jo, takže tohleto ty lidi, kteří se vraceli, tak to říkali víc těch lidí, jo. No a já bych osobně, já jsem se divil i v tom za toho komunismu, za vlády teda komunistů, protože komunismus tady nebyl, proč oni ty lidi nepustili jít. Já jsem slyšel takový vtip, že se ptá tatínka, synek, tati, proč se nesmí odsud odeznat, proč to nich máme ty dráty? Před čím nás chránějí? A on říká, no to nechránějí nás, ale chránějí, aby jsme všichni neutekli. No a proč je teda, proč ty lidi nepustí, když chtějí odtis? No protože by tady zbyli sami. Ale to není pravda. To byl vtip, ale to nebyla pravda. Já jsem třeba nikdy v životě neuvažoval o emigraci. Nevím, nevládnul jsem nikdy, takže nevím, co k tomu vedlo, jak je to, ale vím, že jedním z důvodů bylo právě pronikání těch bojůvek a jo, těch teroristických skupin, které tady dělali, konec konců, když se začaly stavět tyhle ty hranice, to bylo už vlastně v 47., když se začal vytvářet vojska ministerstva vnitra a to byla reakce na to, agenty že na jednak agenty chodce a jednak na to, že procházeli banderovský bandy přes naše území na západ, aby si zachovali svůj život, aby to, jo, takže a cestou tady vypalovali vesnice a dělali takovéhle věci. Jo, takže, a dneska se jejich potomkům, který je velebějí, tak se s nimi kamarádíme. Ano, a ještě, to je. Ivane, prosím tebe, druhá věc. Já když jsem tady v rádiu hovořil o tom, proč půjdu ve druhém, já jsem původně nechtěl jít ve druhém kole volit, v prvním kole jsem volil Jardu Baštu a ve druhém kole jsem říkal, když se tam nedostane, tak já volit nepůjdu, protože jsem předpokládal, že se tam dostane buď Pavel nebo Nerudová a Babiš. A já říkám, nebudu volit Aspen Institute, protože všichni jsou Aspen Institute. Ano. Nakonec jsem změnil názor, protože jsem říkal, já budu volit toho Babiše, protože se bojím toho vojáka, toho Pavla, který už v té kampani řekl, že by bylo potřeba poslat naše vojáky na Ukrajinu. On to potom popírá, že to byl hoax, ale já to viděl na vlastní oči a z té pusy ty slova přece mu nemůžou do ní implementovat. Jo?
A druhá věc, teď nedávno jsem viděl pořad na internetu, já se na televizi nedívám, nějaká redaktorka, nebo kdo to tam byl, s tím Petrem Kolářem, tím šedou eminencí, která stála za Pavlem, za jeho zvolením. Agencia jej, to se o něm už obecně ví. A ten tam ale taky řekl, že je nutno, aby ty členské státy NATO pomáhaly Ukrajině i lidskou silou. Neobáváš se, že budou... A na to oni dělají souhrn zákonů, včetně mobilizačního teďka to připravujou. Neobáváš se, že se to opravdu může stát, že naši kluci, vojáci, a mluvila o tom i Černochová, že budou vybrané pověřené osoby povolávány. No co si tu o tím přemýšlím? Já co si o tom mám myslet? Co to je pověřené vybrané osoby? Motáme tady moc vajíček, jo? Děláme z toho omeletu. Tak pojďme postupně. Co se týká toho konfliktu na Ukrajině, tak po, já nevím, 8 nebo kolika mobilizačních vlnách došli Ukrajinci. Dneska už jsou případy, kdy do horského střediska, kam jezdí jenom smetánka, tak zavítali ty jejich verbíři a tam prostě chlapík sjel dolů, měl zrovna smůlu, že sjel k tomu, k vleku, tak si ho tam hned odchytli, dostal papírek bez ohledu na to, že patřil mezi takzvané vyvolené. Takže už se stahujou na tu frontu i takovýhle lidi. Nicméně to je málo. Takže řešení, jak zabránit zhroucení ukrajinské armády na té frontě, je tam poslat prostě další, ale vycvičené vojáky. A aby nedošlo k tomu, že to Rusové vemou jako vyhlášení války, aby nedošlo ke konfliktu dvou jaderných mocností, to znamená Spojených států a Ruska, tak je připravený plán, že vojáci NATO, kteří jsou připravení, vycvičení, cvičejí, já nevím, 3-4 roky, tak takzvaně odejdou do civilu a vstoupí buď jako dobrovolníci do ukrajinské armády, anebo v rámci těch různých akademia, Blackwater, prostě těch soukromých armád na Ukrajinu. Čím se řeší problém, že došla i technika sovětské výroby, kterou uměli Ukrajinci ovládat, na kterou mají prostě i logistiku, všechno prostě střelivo. A musí se tam teda dodat západní provenience, zbraně. No ale s tím oni neumí zacházet. A i když se přeškoluje, tak to přeškolení není otázka jednoho týdne nebo měsíce. Takže tím je vyřešeno tohleto, protože se veme tanky s obsluhou, obsluha se převlíkne do jiných maskáčů a v podstatě jako dobrovolníci v ukrajinské armádě anebo jako soukromé osoby v rámci soukromé armády. A nebo jako dezertéři. Já ti skáču do řeči, ale byl zabitý jeden americký příslušník námořní pěchoty, a který bojoval v těch válkách v Afghánistánu mimo jiné. A oni řekli, že on dezertoval z té armády Spojených států a šel pomáhat Ukrajině. Takže on byl označený za dezertéra. To znamená, že ještě nestihli udělat papíry. Ano. Jo, umřel dřív, než ho stačili vyřadit do civilu. Přesně tak. A aby nebyl průser, že tam je voják v aktivní službě, tak ho prohlásili za dezertéra. To už je jako řešení vyloženě krajní. No, někdo se nad tím zapotil, než tohle to řešení našel. Takže tohleto je a ono už je to praktikováno, jo? Protože když si vemeš třeba počty vojáků v polské armádě, tak polská armáda oproti loňskému roku přišla o 5000 lidí. Těch 5000 lidí takzvaně odešlo do civilu. No samozřejmě, tak... Ano, Poláků tam údajně je asi 12 000 v té ukrajinské armádě. Takže oni za chvíli dojdou i ty Poláci. Jo?
Poláci mají tu výhodu, že jsou dobře motivovaní, oni přece jenom furt žijou v tom, že když tu válku vyhrajou nebo uhrajou plichtu, tak ten Lvovčina, jo, tam Lvov, nahoře Halič, no, to prostě, že to jednou padne jim, takže by to mohlo být jejich, takže jako to budou z toho svého národního hlediska, z té expanze. Což je motivace, která u našich vojáků chybí. Takže naši vojáci tam můžou jít taky tímhletím způsobem, že oni budou motivováni, že budou mít vojenské zkušenosti, dostanou nějaký metály, budou mít možnost nějakého dalšího postupu. Nicméně to, ta motivace už je výrazně slabší a v okamžiku, kdy se dostanou do bojů typu, jako jsou momentálně boje o Bachmut, které jsou velmi tvrdý a velmi krvavý, tak jo, už nemají tu motivaci, jako já tady zůstanu, prostě je to moje země, tak i kdyby mě to mělo stát život, tak já tady budu bojovat. Tahle ta motivace už u nich není. Jo, u těch kluků. Ale to se bavíme o těch pravidelných armádách. Pravidelné armády války zahajují podle příruček vojenských, těch vyšších, ale rozhodují o nich záložáci. A teď jsme u toho, že prostě... Obyvatelstvo fakticky. Ano, obyvatelstvo. A muži, většinou muži v tom věku od těch po vojně 22 do těch zhruba 45, 50 let, kdy jsou ještě fyzicky zdatní a jsou schopní prostě na pole boje odvést kus práce. Ale tyhle lidi musí mít motivaci. A ta motivace největší je, že jim jde o jejich vlastní domovy, o jejich vlastní vlast, o jejich zemi. Pokud někomu tvrdí, že ta zem není jeho a že jedno, kde bude bydlet, tak nebude mít motivaci. Jo? Takže takovýhle člověk ti nepůjde dobrovolně do té armády. Takže tady je problém. Druhý problém, který je, je ten, na co my už poukazujeme nějakých 15 let, 20, že se nevytvářejí právě zálohy, to znamená lidi, kteří jsou vycvičení pro zacházení se zbraní. To, že někdo umí zacházet se samopalem, z něho nedělá vraha. Ale v případě, že je ohrožena jeho rodina, jeho vlast, tak z něho může udělat schopného obránce. Někdo měl pravděpodobně strach z toho, že by se lidi tady mohli bránit proti věcem, které se jim nebudou líbit, tak se tohle zrušilo. No jo, ale teď jsme v situaci, že s náma potřebují nakrmit frontu a nemají kým, nemají lidi vycvičený. Tyhle ty kluci, pokud dostanou do ruky zbraň, tak je dost pravděpodobný, že udělají víc škody než užitku, protože není v tom vycvičený, nemá ty návyky, no tak... A neumí se ani bránit, jako chránit. Tak, to je, a to je druhá věc. Jsou to snadné, jednoduché cíle. Je to kanonen futa. Vyloženě. Ano. Protože současný stav, tak jak teď vypadá na té frontě, to je jedna z čerstvých informací, která u mě přistála, ruští dělostřelci normálně se funguje tím, že přijedeš s kanonama, rozvineš je, vypálíš, zbalíš a zmizíš tam odsaď, protože když to neuděláš do 5 minut, tak ti tam přistane z druhé strany to, co jsi tam poslal ty tam. Říká se tomu v podstatě protidělostřelecká válka, protože v podstatě ostřelují dělostřelci jedni druhý, protože když přestane fungovat artilérie jednoho, no tak ten druhý potom může začít likvidovat pěchotu. Jo? A tenhle ten boj artileristický, oni už se ani nemaskujou. Proč se nemaskujete? No, protože oni po nás nestřílejí. Proč pro vás nestřílejí? No oni asi už nemají čím. A z čeho? No z čeho mají, protože to tam dodáváme, ale asi už nemají s čím. Jo? Protože podle těch údajů, já si čísla nepamatuju,
to vypadá, že prostě tak, jak je na Ukrajině, jaká je spotřeba střeliva, tak to Evropa není schopná vyrobit. Hmm. Jo? Tady už vidíte, naše zbrojovky dělají na 3 směny a jsou tam zaměstnaní většinou Ukrajinci, protože to dělají pro Ukrajinu. Ale teďka jsem viděl nějaký pořad francouzské televize, zase na videu, bylo tam teda překlad do angličtiny, mm-hmm. takže jsem to možná přeložil si blbě a zase nejsem tak kovaný v té angličtině. Ale tam hovořili o tom, že ti Ukrajinci už mají hromný stát, jestli 157 tisíc mrtvých a 250 nebo 240 tisíc raněných, to znamená mimo boj, a přitom měli 600 tisícovou armádu, takže oni tam jim nedochází jenom střelivo, ale dochází i lidská materiál. No, s tím jsme začínali. Teďka právě já to navazuju. Teď se byla takzvaná Kyjevská smlouva, jak tam byl náš Fiala, a tam byly, a to je svinstvo, ta Kyjevská smlouva. Tam bylo Česká republika, Slovensko, Polsko, Estonsko, Litva, ty pobaltské státy a zkrátka státy mimo Maďarska. Protože Maďarsko se postavilo na zadní. Maďarsko se zachovává čistou neutralitu. A tyhle ty bývalé postsovětské státy, Bulharsko a tak dále, vytvořili dohodu o tom, že budou Ukrajině pomáhat i vojensky. Je to, myslím lidsky, je to zase to jsou vykukové, protože oni se bojejí tam na to zaútočit oficiálně jako na to. Tyhle ty státy jsou sice členové NATO, ale oni by tam tu pomoc neposílali jako členové NATO, ale jako na straně dvoustranné dohody. Ano. Kyjevské dohody. Tohle to je strašný. Tohle to dokonce proflák, myslím, slovenský předseda vlády, který to řekl na plná ústa. No, Heger. Heger. A je to o tom právě, aby nedošlo k té globální válce, no. která by byla 100% jaderná. A pro z hlediska Spojených států amerických je to velmi výhodné řešení, proto na něj tlačili. Nemyslí si, že tohle to vymyslel nějaký Čech nebo Slovák, nebo to dostali nařízený tady odsáž. Všichni ti představitelé. Protože jednak je to oslabení Evropy jako takové, jejího potenciálu hospodářského nebo obecně, a je to o vyvraždění Slovanů. Boj by byl ve střední a východní Evropě přesně to, co si ty Američani přejou. Ano. V podstatě dobře, ty kluci by šli krvácet někde tamhle na levej břeh Dněpru, tam už je to rozbitý, ale fabriky by to rozmlátili tady, protože těma řízenýma střelama by se rozmlátili vojenské fabriky tady, rozmlátili by se tady energetické uzle, rozmlátili by se železnice, jo? Aby se nemohlo dodávat tam. Takže pro Spojené státy samá výhoda, protože ta možnost konkurence Evropy by se v podstatě zlikvidovala a z ekonomického hlediska pro Ameriku, kromě Číny, je smrtelným nebezpečím spolupráce Německa a Ruska. Ano, to byl hlavní důvod tohoto. Protože oni začali spolupracovat Nord Stream 1 a Nord Stream 2. Ano, proto ho taky Američani vyhodili. Proto ho taky rozbili. A to bylo velmi nebezpečné, protože kdyby se dohodlo Německo s Ruskem na spolupráci a tahleta spolupráce se rýsovala za carského Ruska před první světovou válkou, tak se spolupráce Ruska s německým císařstvím rýsovala, ale rýsovala se i před druhou světovou válkou. No a proto byly tyhle ty dvě velké, kterou vyprovokovali v podstatě uměle, se to vyprovokovalo a bylo to z Londýna. Mm-hmm. Jo, takže teďka to oni v podstatě dotahují do konce. Zeptám se tě, Ivane, jako odborníka, má tato válka
protože válčí, fakticky válčí Rusko. Rus s Rusem. To, co je momentálně, tak můžeme nazvat, že je to občanská válka v Rusku. Ano, to je, ale já chci říct jinou věc. Díky těm dodávkám a všem těm dobrovolníkům, tak dneska Rusko válčí s celým anglosaským světem. S celou Evropou. Celou Evropou a nejenom s Evropou. Tam chodí dodávky a pomoc z Kanady, z Austrálie, dokonce se v Austrálii uvažuje o vyslání jednotky dobrovolníků. Takže to je anglosaský svět. Ano. Takže oni válčí v podstatě s tím celým světem. Anglosaským. V podstatě ano. Nicméně proto je takový pnutí ve Spojených státech, protože kromě té clintonovské nebo bidenovské kliky, která je u moci, tak jsou tam další, kteří si uvědomují, že z hlediska existence přežití Spojených států je důležitější pro Spojené státy to, co se děje s Čínou. A Čína na vlastně ve skrytu tady toho konfliktu dále posiluje jak vojensky, tak i technologicky. Mohutně zbrojí. A takže ono, já nějaký praport tam třeba pošlou, ale ty, kteří mají rozum, přehled a vidí do té budoucnosti, tak se moc do té evropské války zapojovat nebudou. No, Američani určitě ne, protože to říkal Biden, že pro ně není hlavním bodem válka s Ruskem, ale s Čínou. Ale s Čínou, ano. Pokud by si Čína dovolila obsadit jejich vlastní území podle charty OSN, a to je Tajvan. Ano. Jo, takže tam, že by oni šli válčit. No, je to, ale teďka se těch si ptát jenom, má vůbec tahle válka, a já nenávidím války a zabíjení, má vůbec nějaký reálný konec, nebo to bude jako v Afghánistánu 20 let? Nebude to 20 let. Nebude to 20 let, protože nebude to 20 let tímhletím intenzivním krveprolivacím způsobem. V Afghánistánu tohle nebylo, tohle to je regulární válka, to je, tam to byla protipartizánská. Tak, tak. A Rusko tím, že má zkušenosti s gerilovou válkou, jak je to těžký, tak se to bude snažit řešit jinak. A proto to řeší tímhletím způsobem. Jako já jako voják jsem mlátil už hlavou do futera, říkám do prčic, proč nezvedli zadek. Má tam 200 tisíc zmobilizovaných vojáků, který půl roku honějí po cvičáku. Intenzivně cvičili, ano. A nic, jako jo, ten 200 tisícová armáda, která je připravená, vyškolená, držená v nějaký to, stojí spoustu peněz, ale oni je nenasadili. No, proč je nenasadili? Protože dneska už to vidíme, tahle ta válka vyčerpala Ukrajinu jako takovou. Ukrajincům začíná docházet, že to není válka Ukrajina proti Rusku. A je to kvůli tomu, že ať už to dopadne jakkoliv, ať už Rusko si veme levobřežní Ukrajinu k sobě jako do toho, nebo si veme jenom Oděsu, Podněstří, Charkov a zbytek nechá, jde o to, že v tom zbytku, co zbyde, tak ten se demilitarizuje. Tam si to ty lidi s prominutím, jak to říct slušně, abych nemluvil moc expresivně, tam ty lidi projdou konverzí toho, aby jim došlo, že jako Ukrajina je nádherný projekt, který byl výborným způsobem vymyšlen, byl několik desítek, v podstatě stovek let připravován a realizován, ale že vlastně jsou součástí něčeho jiného, že oni jsou součástí ruského světa, že oni kulturně jsou Rusové, že jazykově jsou Rusové, to, že se jim vnutilo jedno z nářečí jako oficiální jazyk, od toho postupně se bude ustupovat. Není to věc, která by se vyřešila za rok, za dva, ale v další generaci už tam nebude ta nenávist, to, co mají dneska nacpaný do toho, že prostě
když Ukrajincovi řekneš Rus, tak střílí, ano. Nepřemýšlí. Jo? To je prostě v hlavě nacpaná, nabouchaná, Goebbelsovská prostě nenávist. Propaganda zapracovala. Takže tohle to z nich vyprchá a oni se součástí toho ruského impéria stanou. Protože tam patří, tam odsaď vylezli. No, teď budem ruská, jak byla kyjevská Rus. Kyjevská Rus, no samozřejmě. Jako. Nebyla to ukrajinská, jo? Rus, ale kyjevská Rus. Ano. Nebyla to kyjevská Ukrajina. Tak. Kyjevská Rus. A zakarpatská Ukrajina je podkarpatská Rus. Jo? To prostě, to se vrátí zpátky. Ale aby to prošlo bez těchto následků, aby se za 20, za 40 let tam znova neobjevilo tohle a znova nebouchla válka, která bude stát 100 tisíce obětí, no. Tak bohužel musí projít touhletou konverzí. A čím víc zbraní se tam nacpe, tím víc krve poteče. Ten výsledek už je jasný. Teď se jenom řeší, kolik té krve tam vyteče. Já jsem se dočetl, že na alternativním webu, jo, to pravda, to nebylo na oficiálním mainstreamu, že Rusové už tu si uvědomili a oni tam berou propaganda všude, na každé válčící straně. Oni tam říkají, že ruskému lidu, že se tam v podstatě jedná o válku s anglosaským světem, o zničení Ruska a rozpadu Ruska, zničení jejich celistvosti. Z jejich hlediska to tak je. Takže oni tuto válku, stejně jako tu druhou světovou, prohlásili za svatou válku. Ano. A to má prej ohromný vliv na morálku těch ruských lidí. Má, teď si uvědom, že tam jsou, pokud je to etnický Rus, tak je většinově pravoslavný. A pokud jsou to ty z těch okrajů, co náleží k muslimskému světu, tam je spousta muslimů, ano. Tak jako je fantastický vidět vystoupení Kadyrova, kde Kadyrov není obyčejný představitel části nějaký gubernie, ale on kromě toho snad je i nějaký mahdí, nebo prostě... No, je to vůdce, ale je to... On je... náboženský vůdce. Ano, náboženský vůdce, jo? Ano. Takže on má právo nařizovat a vydávat kladby a to. Mm-hmm. Takže oni ty muslimové opravdu, který tam jdou, tak jdou s tím, že prostě oni bojují za svatou věc proti ďáblu, oni přímo říkají proti ďáblu, mm-hmm. A dokud ďábel nebude poražen, tak oni nepřestanou. No jo, ale my jsme si z hlediska Evropské unie nechali islamizovat západní Evropu a teď nám tady svatou válku svatí válečníci muslimové přicházejí v rámci ruských vojsk. Uvědomuje si vůbec někdo v Evropské unii a v NATO, o co jde? Tady jsou milionové, v podstatě milionová potenciální armáda v západní Evropě, muslimská, která na základě toho, že je vyhlášená fatva, že se bojuje s ďáblem, tohle je konec Evropské unie. Zvíš těm v tom Bruselu, co si tam vykřikují o tom, jestli od 30. roku se bude jezdit v autech nebo nebude. No. Jo, je, 30. myslím. To už budou jenom šlapací autíčka a autíčka na baterku. Tak jako oni vůbec nevědí, v jakých jsou problémech. Protože neposlouchají, neberou do úvahy lidi, kteří vidí. Ta alternativa, no ty už to tady načal, já to řeknu naplno. My jsme jako momentálně v úloze proroků. Ano, proroci byli věšeni, byla jim stínána hlava, upalováni a, jo, ukřižováni. A ukřivováni. Nicméně pravdu měli. Ano. Jo? Takže pokud vládce má aspoň trošku rozumu, tak toho proroka, než ho teda postaví na to popraviště, tak ho aspoň vyslechne. Ale nás už nenechají ani mluvit. Nás už nenechají ani mluvit.
Vážení přátelé, uteklo to s Ivanem jako voda. Máme zase 20. hodinu, tak prosím vás, my si dáme teď s Ivanem přestávku, 4 hodinky do 4 na 9, a vy můžete zatím psát dotazy nebo připomínky na telefon 731 727 756, no a o 4 na 9 budete moct volat i přímo do vysílání. Takže za 4 hodinky se s Ivanem zase uslyšíte. Strašně se na to těším. Tak vážení přátelé, máme po přestávce. Já tady ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla. Ivane, ahoj. Ahoj. A protože tady je hodně SMSek, tak nebudeme to nějak zdržovat. Uh-huh. A jdeme na to, abychom si o tom mohli popovídat. Tak první SMSka. Dobrý večer Svobodnému rádiu. Internet a jeho odnože popsal správně host rádia. Zajímá mne názor vás obou na skutečnost, že i mimo jiné výše uvedené, tak i teroristická opatření za covidu je součástí plánu, jak odvládnout lidi. Co říkáte na to, že SRŠ označili americká média za nebezpečí pro USA, píše Mirek Vaněk. Takže než to odpovíme, tak tady máme telefonát. Dobře. Takže já ho vemu. Takže co říkáš na to, že COVID byla součást plánu, jak ovládnout lidi a zavít mezi ně strach? No samozřejmě, to žádná věc, která takhle, každá věc, která se dělá na takovéhle úrovni, nemá jenom jeden jediný účel, protože na to je to příliš drahé, a takže se všechno dělá s tím, že to bude mít A, B, C, D účinky, nejlépe, když to má všechny čtyři, a když se nějaký nepovede, tak se povede nějaký jiný. Jo, takže v první řadě snížit populaci, to byl úkol číslo jedna. Já se omlouvám, Ivane. My nemáme sluchátka. My jsme si nevzali, tady jsme kecali a nevzali jsme sluchátka, takže telefonující, která volala, prosím, zavolejte znova, já vás svému, abychom se slyšeli. Tak jdeme na tu otázku, teda o tom covidu. No, to dopovíme, takže v podstatě to první úkol byla snížení populace a další samozřejmě nějakým způsobem otestovat odolnost lidí, nakolik si nechají vnutit různá omezující opatření, ať už to byly ty typu nesmíte opustit okres a podobné věci. Sice v našem podání se to realizovalo, řekněme, trošku švejkovským způsobem, nicméně jako ty, to nebyl jenom test na lidi, to byl i test, nakolik ty státní orgány a instituce jsou schopny k tomu ty lidi donutit a udržet je v takovéto poslušnosti. Jo. Takže ano, to je, COVID v podstatě byl obrovský test odolnosti jednotlivých národů a to vidíme třeba na Austrálii, tam v podstatě tyhle ty věci jedou do teďka. Bože, ano. Takže a tak druhá nic. Otázka ještě k tomu covidu. Ivane, všim si si, jak se jim podařilo rozdělit společnost kvůli covidu? No samozřejmě, protože na jednu stranu se naslibovala spousta věcí pro ty lidi, zahrálo se na ty nejzákladnější city, jo, to znamená, ochráníš sebe, ochráníš svoji rodinu, chráníš svoje děti, tvoje rouška chrání mě, moje rouška chrání tebe, jo, a ten, kdo ji nemá, protože ví, že je to nesmysl, ano, tak prostě byl, ale tam nebyly jenom tyhle věci, o kterých mluvíme, protože ty jsou vnímatelné, o těch se můžeme intelektuálně bavit. Ale mě, když třeba vyváděli z hlavního nádraží policisti za to, že jsem neměl roušku, přestože jsem jim vysvětlil, že oni jako strážci zákona by měli vědět, že jsou skupiny lidí, kteří roušku mít nemusí. Jo? Astmatici, debilové a tak dále.
tak vůbec nebyli ochotní prostě tohleto respektovat. Jo? To znamená, že ani strážce zákona nebyl ochoten ten nesmyslný to nařízení, to nebyl zákon, to nařízení vůbec brát do úvahy. Takže to, ta, co měli v hlavách, tu prostě bylo vidět, že tam bylo použitý i nějaký podprahový, byly použity podprahové vlivy proti tomu, aby tak, jak fungují lidi. No prostě se zkoušelo všechno. Na všechny možné způsoby ovládání společnosti. No a další, co tady píše pan posluchač, Soreše označili, je to pravda, Američani sami označili za hrozbu pro Spojené státy, protože on tam dělá přesně to, co se snažil dělat tady, to znamená rozvracet společnost, takže ho tam označili. Mm-hmm. No a já nevylučuju, že v budoucnu nebude stát před soudem. Pokud nebude stát před soudem lidským, tak bude stát před soudem božským. Nicméně ty důsledky jeho konání, ty v podstatě ty už se nedají z historie lidstva vymazat. Protože on je za všema barevnýma revolucema. Ano. Tak jdeme dál. Na další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Dnes jen krátce. Díky za Ivana Kratochvíla. Doufám, že bude sraz Svobodného rádia a já si potřesu pravicí s tímto super chlapem a vlastencem a možná se povede i fotečka. Díky, pane Kapale, za takového hosta. Vždy, když je na vlnách tohoto 100% vlasteneckého média hostem, mám slunce v duši a huzinu. Díky za skvělý pořad a držte se, Bohdan ze Slezska. Bohdane, strašně moc děkuju, ale pro boha tohleto nepište do vysílání. Já se tady začnu červenat a přestanu mluvit. Takhle plánujeme, pokud nám to bude dovoleno, plánujeme, že letos uděláme setkání a má Soňa v plánu dvě místa. První místo by bylo to, co jsme měli původně plánované a já to chci udělat až v polovině května, až bude teplo, ne v dubnu, jak to plánovala Soňa, tam bude, může být zima, takže radši v polovině května, kdyby to bylo v tom amfiteátru. A druhá možnost je, že bychom mohli sehnat tělocvičnu, kde bychom to mohli udělat a eventuálně bez ohledu na počasí. Mm-hmm. Ano, plánujeme. Další otázka, proč Rusové nepoužívají stejnou medicínu, jako Američané použili v Bělehradu? Píše Standup Plzeň. To je jednoduchý, protože Američani nikdy se nebyli přesvědčeni, že se budou do Bělehradu stěhovat. A to, že tam je dneska zamořený území, že tam se zvedl výskyt rakoviny, že tam byly tisíce mrtvých, že tam jsou tisíce mrtvých, že jsou tam lidi, kteří prostě mají zničený životy, třeba i už jenom psychicky, tak to nikoho nezajímá, protože oni bydlejí někde jinde a tam tohle to je pro ně prostě jenom jedna z kolonií, jeden z teršů. Rusové se vracejí na své historické území. Rusové chtějí spolupracovat s lidmi, kteří tam žijí. Takže nebudou přece likvidovat sami sebe. Je to asi tak, ale nevidíme do hlavy těch generálů, proč se tam dělají, nevíme to. Proč tu válku vedou tak, jako ji vedou. No, je to jejich věc. Každopádně každá válka je špatná a i špatný mír je lepší než dobrá válka. Aspoň si to já myslím, já nemám rád války. No. Já to vím. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kratochvíle. Můj tatínek byl taky voják, podplukovník a byl taky hodný jako vy. Zemřel v nemocnici díky doktorům, kteří ho nechali zemřít, protože byl nepohodlný a už tam byli hajzlové a zráci, kteří škodili. Bylo mu 50 let v roce 1979. Přeju vám, pane Kapalo, panu Kapalovičem v rádiu a hodným lidem hodně štěstí. Jana Frčková z Klatov. Co říkáš na to, že už to tady, když byl nepohodlný, tak že ho nechali zemřít v nemocnici, no je to smutné, můj táta zemřel taky brzo, ale ten zemřel na následky Achimova. Takže je to brzo, no. Jdeme dál.
Dobrý večer. Na tento pořad a na tohoto hosta nelze nereagovat. Pane veliteli, jste skvělý velitel. Telefon neberu, protože to nefunguje. Přítel a člověk, kterého si moc vážím. Děkuji, že jsi součástí mého telegramového kanálu. Je to pro mě velká čest, Ivánku, mít takového odborníka po boku. Moc zdravím i vás, pane Vladimíre, vy jste tej skvělý člověk a protože vůbec nevím, jak se máte, zavolám v nejbližší době. Pánové, zdar a sílu do příštích dnů, píše Katarína Benke. Kačko, děkujeme za přání. To je samá pochvala, věnujeme se trošku tématu. Jako já jsem strašně rád, že ona dělá práci, kterou dělá, protože samozřejmě zase to jsou lidi, kteří to dělají na koleně, po práci, po dětech a já nevím po čem, takže... Jako... Ne, ona je hlavní iniciátorkou spolu s Mirkem Suchopárem, ty petic pro abolici, donesli to dvakrát na Pražský hrad a tak... dělá záslužnou práci, je to skvělá ženská, stejně jako Mirek Suchopár. My se určitě domluvíme. Dobrý večer na tento pořad, to už jsme četli, takže zdravíme Kateřinu Benke. Dobrý večer na... To je další. Tady. Dobrý večer, zajímalo by mě, co by se stalo z USA, kdyby zbankrotoval jako stát. Nikdo mi na to nikdy neodpověděl. Děkuji, Silvie Ústí. Na to vám taky nikdo ani neodpoví, protože tam je otázka, ty dluhy drží v rukou kdo? Jo? A kdo je ochoten dávat nějaké peníze buchví odkud na to, aby Spojené státy mohly fungovat? Takže pokud by Spojené státy zbankrotovaly, tak zbankrotujou proto, že někdo, kdo drží jejich úpisy, to chce prostě zaplatit zpátky a oni nebudou schopni. Jenomže pokud ten někdo je banka, která je na území Spojených států, tak se to dá vyřešit velice jednoduchým způsobem. Jako to, teď nevím, jestli to byl Ludvík 14. nebo 16., který to taky vyřešil tím způsobem, že bankéřům, kterým dlužil velké peníze, tak nechal useknout hlavu. To v podstatě, ano, ano, nejenom to, ale udělal to i Filip Sičný, který kvůli prachům nechal zlikvidovat a povraždit templáře. Jo. Jo, takže máme v historii způsoby, jakým způsobem anulovat tyhle ty dluhy. Záleží to na tom, jak ta dotyčná velmoc je silná a nakolik prostě je schopná si po těch svých dlužitelích dosáhnout. Tak, jdeme dál. Na další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Když to tak zhodnotím, tak největší říše zla a lži na světě je USA. Jen nechápu, že kašpaři z Evropské unie, tedy i my jim furt lezeme do zádele, ano, a tleskáme a plácáme se po rameni za dobré odvedenou práci na naší seberestrukci. Chtěl bych se dožít doby, aby už konečně někdo řekl dost. Jinak skvělý pořad, váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb, Podhrad. Tak Ivane, co? Já můžu jenom poděkovat Jirkovi, že nás sleduje. Ano, že to je věrný posluchač, ano. Že má dobře postavené logické myšlení a že už snad dojde k tomu, že nás bude dostatek k tomu, aby jsme se byli schopni sami o sebe postarat. Tak. Jinak k tomu zkrachování USA nedojde, protože tam vůbec nezáleží na to, kolik mají dluh. Pokud bude dolar, petrodolar, pokud bude rezervní měnou, světovou rezervní měnou. Pokud bude uznáván. Jo, pokud bude uznáván, tak ty Spojené státy neskrachujou, protože oni ty vnitřní dluhy, ty je nezajímají. Oni si tam na tom počítači ty písmenka, ty číslička klidně předělají. Teďka nedávno zase kongres schválil další navýšení dluhů, ale mají velký problém, Ivane. A to je BRICS. Čím dál tím víc států přechází na ten
zlatem podložený rubl a juan, ono se to prejšte juan nebo juan, já to čtu juan, čínská měna, a odmítají platit ty produkty, ropné produkty, především tím dolarem. To by byl krach Spojených států. Ale ono tímhletím směrem to jde, protože když se vezmeme cenu zlata a cenu ropy, začneme porovnávat, já nevím, třeba od 50. let minulého století, tak pokud bychom vzali to, že zlato bude základ, to znamená, že to zlato je ta hodnota, to je ta jednička, tak najednou zjistíme, že cena ropy se vlastně nezměnila. Že je pořád stejná a že to, že dneska se platí číslíčkama úplně horentně vyššíma, je právě důsledek té inflace, toho okrádání světa, který jde ve prospěch toho, kdo ty peníze tiskne. Jo? Takže to je ten základ, ze kterého to vychází, a proto taky BRICS je ten největší nepřítel pro Spojené státy, který může být. A jsme zpátky u války na Ukrajině, protože když si Libie dovolila začít mluvit, myslím Kadáfího, o tom, že zavede zlatý dinár, tak mu šla hlava dolů. To samé bylo s iráckým Sadámem Husseinem. Ne, to stichne, to vyzvánění, a není vás absolutně slyšet. Pepo, jen se vás chtěl pozdravit a mě zajímala ta spojení. Tak Pepo, neslyšíte mě? Ne, ono to nejde od nás tady. Od nás nejde zvuk. Teďka Pepa mi zavolal, no. Ale od nás nejde zvuk, takže musím zjistit, proč nejde od nás zvuk. Tak další. Dobrý den, pane Kapele, zdravím pana Kratochvíla. Chtěl bych se zeptat na jeho názor, proč Ruško nelikviduje železniční mosty a tunely, aby zpomalilo přístup techniky na frontu. Děkuji, Pavel ze Severu. Ono zpomalilo. Výrazným způsobem zpomalilo. A zpomalilo to tím, že vlastně začali likvidovat transformátory, které jsou, protože Ukrajina má provedenou v podstatě kompletní elektrifikaci tratí. V důsledku toho samozřejmě všechno, co běhalo po kolejích, tak bylo na elektriku. Těch dieselových lokomotiv je tam minimálně. Takže tím, že zlikvidovali tyhle ty transformátory už několikrát, a právě to byly hlavně zpočátku ty hlavní důsledky toho, tak to zpomalili. Že likvidují mosty, ale velice výběrově, protože postavit ten transformátor, zvlášť když víte, že ho budete likvidovat, tak si ve fabrice už ho objednáte dopředu, tak je to otázka několika dní. Opravit zpátky ten most je za normálních podmínek otázka týdnů, měsíců. A když těch mostů bude moc, tak to je jako špatně. A furt se tady bavíme o tom, že oni to území chtějí, aby fungovali, aby ho obsadili. A když zlikvidují mosty, tak kromě toho, že tam teda nebudou jezdit vojenské transporty, tak nepojede ani zásobování. A furt je tam ještě zhruba nějakých 30 milionů lidí nebo 25 milionů lidí, kteří nechcete dohnat do takového toho, aby vás nenáviděli. Jo? Takže tam furt se oni jdou v podstatě po nějaké hraně a snaží se najít nějaký prostě chytrou horákyni, aby to fungovalo. Ivane, ale vysvětlím jednu věc, to já si kolikrát zamýšlím. Ty jsi voják, já nejsem, já to neznám, vojenskou problematiku, ale tady se proudí neskutečné množství po železnici, vidíme to fotky ze Slovenska, vůbec další i u nás tady, neskutečné množství zbraní a střeliva na Ukrajinu. Proč teda, aby se zamezilo tomu dalšímu a dalšímu zabíjení, neudělají nějakou linii, aby tam zkrátka tenhle ten zbraňotok přerušili? Oni ho zpomalují. Oni ho zpomalili.
když se objevil někde nějaký opravdu transport, který měl hodně velký význam, třeba tanková brigáda, která byla naložená na jednom vlaku, tak to tam rozmydlili s nádražím. Jo? To zase jo. Ale je pravda, že to nechávají dotýct až za ten Dněpr, aby to likvidovali na tom území, který je jejich i mentálně, který byl vždycky, takže je od Kateřiny, který vlastně, když použiju nějaké lepší sloveso, tak bylo propůjčeno Ukrajině za Chruščova, nebo za někoho prostě to, což jsou no, vyloženě... Chruščov to tam podepsal. Vyloženě, vyloženě ruská území. Takže tam oni to opak rozblátějí. Že tam na ty zbytky území, tam v rámci té, řekněme, výchovného působení se likvidují fabriky, vojenské, těžký průmysl, likvidují se tam elektrárny, aby prostě tyhle ty věci nefungovaly, ale to hlavní úsilí zatím pořád je za tím Dněprem. Ivane, teď se zeptám já. Na Slovensku probíhají pochody za mír, uh-huh, proti válce, protože Heger se jasně řekl na otázku toho poslance, europoslance, jestli to byl Uhrík nebo kdo to byl, nevím, tak ho donutil k tomu, že řekl, ano, budeme tam posílat vojáky. V podstatě se to řeklo pan Petr Kolář i pan Pavel, prezident, to řekl taky tady, ale zajímala by mě jedna věc. Co říkáš na to, že v ruské Dumě se už začalo projednávat, že by se měly bombardovat státy, které posílají tanky, letadla a tak dále. Třeba Slováci mají obavy, že oni tam chtějí, paní Čaputová tam s Hegerem chtějí poslat ty slovenské MIG 29, což by Ukrajinci přivítali, protože to umějí s 29. A oni by mohli uvažují o tom, že by ty státy napadly. Proto jsou ty pochody. V Německu jsou veliké pochody proti válce, protože to znají historická paměť národa. Tam jsem viděl nápisy, to asi z nich Unsere Kriege. To není naše válka. Jo? Myslíš si, že by toto mohlo hrozit? Tady máme ty fabriky, které tam dělají, jak si říkal, ty Ukrajinci a ty, tak by mohli bombardovat i nás? Ano, protože co se týká našich opravárenských podniků, tak ty jedou taky na plný výkon. To není nic, co by se nevědělo. Víš, tam je problém ten, že speciální vojenská operace je vedena v souladu s chartou OSN. To nám nikdo neřekne v mainstreamu. A Putin, jakožto právně vzdělaný člověk, se to snaží udržet přesně v těchto těch rámcích. Pokud by začal to rozšiřovat dál na Slovensko, Polsko, už by mohl tam někdo začít vykřikovat, že je to napadení suverénního státu. Jo? Teď pořád to ještě není. Teď je to v rámci, je to jenom operace, která je v rámci charty OSN. A hlavně v postupimských dohodách se uvádělo, že všechny vítězné mocnosti, Spojené státy americké, Velká Británie, Francie a tehdejší Sovětský svaz, mají na základě tohoto podepsaného dokumentu v Postupimi právo kdekoliv na území, které je dosažitelné, likvidovat počátek a vznik nacismu a fašismu. Ano. Takže oni, a tam, co si budeme povídat, na Ukrajině vidíme těch spousty, desítky, stovky videí, jak jsou tam ti potetovaní, jak tam zhajlujou. Takže oni plní přesně postupimskou dohodu a chartu OSN. A to není jenom na Ukrajině. Dostal se mi, jak jsou ty různý videa, jak si natáčejí lidi, tak tekon školej v Polsku, ano, ano. Ukrajince na ty německé tanky, no načež jako ten
nevím, jestli to byl nabíječ nebo velitel tanku, ty reportéry přivítal krásným Sieg Heil, jo, takže to, oni už se s tím ani netají, oni už to prostě provozují veřejně. Teď jsem včera měl dotaz v Sýrii, se školy nějaký, Američani mají ty základny v Sýrii, ovládaný americkými vojskama, a tam prý školí ty džihadisty z Islámského státu na teroristické činy, pak je mají vypustit do Ruska, do Moskvy a do velkých, do Petrohradu a do velkých měst, aby tam páchali teroristické činy. Jo, to je možný, protože jako Moskva tím, že je to vlastně centrum, hlavní město velké říše, řekněme si to na rovinu, kde i muslimové mají ne zrovna zanedbatelný počet obyvatel. Ano, Moskva je největší mešita v Evropě. No, takže to je prostředí pro ně jako dělané. Mimochodem z Moskvy, vím, to nějaký 2-3 dny zpátky, tam jsou natočený, to byla, abych nekecal, myslím, uzbecká bojůvka, která tam prostě terorizovala pravoslavný to, jo. Takže tohle to, o čem říkáš, že tam připravují, tak tam možná připravují, ale ono už to běží. Jo. Tak zdravím oba pány, proti komu jsou namířené vojenské základy NATO v Evropě? Vždyť Rusko je obklíčeno ze všech stran, to zabedněnci neví. Probudili medvěda a může být zlé, píše Luďa. Jo, Luďa má pravdu. Problém je v tom, že on už není, že je probuzený, ale on už stojí na těch zadních tlapách a začal se hejbat. Je to pravda. Tady my máme před podpisem, a to je moje další otázka, Slovensko podepsalo, Čaputová a Heger podepsali, nebo možná to byl ještě Matovič, teď si jsem jistý, podepsali bilaterální smlouvu se Spojenými státy o vojenských základnách a o tom. My máme vyjednanou taky. A my máme vyjednání taky, nebo vyjednanou taky. Vyjednanou už, vyjednanou. To znamená, že jakmile to dají do parlamentu, tak tam se to odmává. Tam se to odmává i v Senátu, prezident to samozřejmě rád podepíše. Ano. Novej prezident teda. Takže my se v podstatě... Ale vysvětlím jednu věc. Jestliže jsme členským státem NATO, proč musíme mít ještě bilaterální smlouvu štandopede pouze se Spojenými státy? No, ty jsou protože, členem NATO. Protože v té smlouvě jsou takové fajnůstky, jakože americký personál, ať už udělá cokoliv na našem území, tak se bude soudit podle zákonů Spojených států, nikoli zákonů našich. To znamená... My ho nesmíme ani zatknout. To je, on může, když to uzná za vhodné, dokonce porušit i domovní svobodu. Jo? Tam jsou takovýhle šílenosti. No... Tohle to ale už platí s americkými občanama i přes tyhle ty smlouvy, to je o vojákách, ale jestli si pamatuješ, tak tady byl nějaký Američan známý, přijel do někam na Moravu do nějakého města. Ten vrah. Vybil tam celou rodinu a my jsme ho museli předat Spojeným státům. Dobře, ale pak to... jsme žádali o jeho vydání. No, ale to bylo proto, protože... Takhle, to nebylo, to vydání do Ameriky nebylo podložené v podstatě ničím. Proč ho tam dávali? No, tak ty to budou mít podložený. Teď to budou mít podložený. Oni ho sem teda poslali, ty pustili... Oni ho sem poslali, protože tady byl takový hřev, no, že pro ně bylo jednodušší to uklidnit tím, že ho sem pošlou, protože to nebyl nikdo z elity. Ano, on potom spáchal v tom vězení u nás sebevraždu. Prý. Tak další dotaz. Hezký večer, pánové, mohli byste mi vysvětlit, jak došlo k tomu, že volinský masakr byl přisknut Rusům, když norimberský soud označil jako viníky nacisty? Děkuji, Jana z Pardubic. Volinský masakr nebyl přisknut Rusům. Bavíme se o Katyni. Ten volinský masakr udělali banderovci. Jo, tam vyvraždili Poláky a Čechy hodně a Židy taky. Tak. Ale bavíme se o Katyni. Ano, já jsem tady čet knížku
Rostislava Kocourka, což byl voják, plukovník, který byl vyslán československém norimberský proces, a on o tom napsal téměř stenografický záznam o tom procesu, zabýval se hlavně obžalobou. Katyňský masakr se na norimberském procesu neprojednával jednotlivě, jako speciálně, ale jako součást nacistických německých válečných zločinů. A ten pan Rostislav Kocourek v té knize tam napsal dokonce, že se tam projednávalo, že to udělala ta a ta divize, název ty divize asi nepamatuju, byl tam velitel i jménem, a to všechno, tohleto se teďka otáčí v obrací. Jo, takže vůbec se u toho našeho případu soudního soud nevzal v potaz publikaci profesora Františka Hájka, který byl jediný z československých občanů tam v té Katyni a musel podepsat Němcům, protože oni si sebrali ty odborníky z celé Evropy, okupovaný, a museli podepsat, že to udělali Rusové, NKVD, tedy Sověti. Jeden z nich řekl, tak to není pravda, protože mě to nesouhlasí patolog tak nějaký. No a už ho nikdy nikdo neviděl. Takže profesor Hájek hned to podepsal, aby si zachoval život, ale hned koncem května svolal lékařské koncilium v Praze, kde hovořil o tom, jak to tam ve skutečnosti bylo, protože měl tajné poznámky, a v červnu vydal publikaci Pravda Katyňská, ze které jsme my v tom pořadu taky vycházeli, a my jsme ji předložili soudu, a ten na to vůbec nereagoval. Tak ještě nerozhodl. Ještě nerozhodl, že jo. Takže masakr, ale neoznačil to norimberský soud, bylo to před norimberským soudem projednávané, ale ohledně Katyně prosudek nepadl. Ten byl jako součástí toho. Tak otázka přímo na tebe. Dobrý den, v dnešní době hypersonických raket a vysoce sofistikovaných protileteckých prostředků mají jaderné bombardéry jako Tu-95 ještě smysl? Mají. Ptá se Jiří. Ano, mají. Ti se střelej. No ale oni takhle. Tyhle ty vrtulníkový nebo vrtulový bombardéry mají jednu obrovskou výhodu. Oni jsou sice pomalí, ale dlouho vydrží ve vzduchu. Takže pokud na ně naložíš to, co se dá použít potom dál, tak je to výborná odpalovací základna, která tam vydrží dlouho v té dané oblasti. Jo? Takže třeba při útoku ze směru přes severní pól se tohle to dá úplně ideálně použít, protože oni ve vzdálenosti, kam ještě nesahá protivzdušná obrana, odpálí třeba řízené střely s plochou dráhou letu, jo? A tyhle ty prostředky, které mají dostatek dosahu a dopravy je tam, kam potřebují. Dobře, ale to neříkej mi, že tyhle ty letadla by nedokázala ta protistrana sestřelit. Dokáže, ale oni tam nevletí. Oni nevletí do prostoru účinné působnosti toho protivzdušní týdy. Místo do letu, jo. Protože každá ta protivzdušná ochrana má, nebo obrana má nějakou hranici, kam dosáhne, kam dostřelí. Jo. A čeká, až jí tam to letadlo vletí a pak ho můžou sundat. A on předtím, než tam vletí, odpálí to, co nosí na sobě, a otočí se a jde zpátky domů. Jo, takhle, takže on se nedostane do té palební zóny. On není určený k tomu, aby prorážel přímo tu... No každopádně jsou to hrozný představy. Já si nedokážu představit. Já jsem viděl záběry z Hirošimy a z Nagasaki. A viděl jsem tam ty lidi potom, který byli vozářený, přežili. A viděl jsem, jak za strašlivých bolestí umírali. A já z toho mám takovou hrůzu, až kolikrát, když se na to vzpomenu, tak nemůžu ani usnout. Dobrý den. Tak tedy zkusím písemně. Průměrný věk zatčených teroristů v Evropské unii
podle ministerstva vnitra České republiky, nebo je to stránky mvcr.cz, je 33 no. let. Proč u nás je věkový průměr teroristů dvojnásobný? Jak to, že mezi těmi nejnebezpečnějšími u nás jsou důchodce, farář těsně před důchodem a invalidní důchodkyně, která se ani nepostaví na nohy? Takový švejkovský teroristický oddíl. Měla jsem pocit, že to bývají výcvičení jinoši v plné síle. Nebo, a je to paní, která se nám sem chudák marně snažila, takže se nepodepsala, nevím, neznám tudíž jméno. No Ivane, co k tomu říct? No, je to velice neotřelý pohled a je pravda, že jsme národ švejků. A je vidět, že prostě asi trošku té švejkovské, haškovské komediálnosti proniklo i na druhou stranu do státního zastupitelství, protože jako proti tomu se nedá nic říct, to jsou sestavený fakta. Ano, největší terorista, kapi jsem já, který bude od příštího týdne dalšího týdne důchodce. Ivan Hadrava, kněz, ano, jestli ho někdo někdy viděl, ten má 60 kilo z postelí. A Andrea, ta chodila už tenkrát o berlích. Říkalo se jí stařenka. Takže, to je ta transgender. Jo. Takže to jsou lidi, kteří vlastně byli sebraní. Pak byl ještě dobře, pak ještě vzali Láďu Štádlera. Ano, zdravíme. Což jako pan námořní důstojník, kterého si velmi vážím. Kapitán druhého stupně. Nicméně to je taky důchodce. Ano. Takže to je česká specialita, že důchodci jsou tady, vytvářejí největší teroristickou buňku v republice. No a není to jenom teroristická, ale vem si, že my jsme obžalovaní za pořad, akademický pořad rádiu, ale vážení, to nejsou trestné činy. To jsou klasické politické procesy v 50. letech. Takže já v 74 letech jsem souzen za spáchání trestného činu, o kterým ani nevím. Jo? Jinak... Vy jste řekli, ať si dědek kecá, co chce? Ne, to jsou politické procesy. To jsou politické procesy. Politické procesy. Hele, ale ona má pravdu, jako když se... Protože když si představím klasického teroristu, opravdu, tak to je mladý kluk, který má... Fanatik, který má pod kabátem něco a s vytřeštěnýma očima jde uplížit spoustě lidí, kteří ani nevědí, že mají být zabití. A tady z terorismu jsou důchodci, který v podstatě... Já ti řeknu to, co říká Lenka Procházková. Lenka Procházková je taky důchodce, ale ona říká, my jsme se s Lenkou bavili, já říkám, že už by měli tu naši roli převzít mladí, kteří mají mnohem více sil než my, elánu. A ona říká, ti to nepřevezmou. Ono to je jenom na nás, na důchodcích, abychom je tak dlouho přesvědčovali, až se někdo objeví. Takže oni, ti důchodci a ti starší lidi, si ještě zachovali z toho vzdělání, když ještě bylo vzděláním, analytické myšlení. To znamená, že umějí srovnávat, umějí vyhodnocovat věci. To ty mladí neumějí. Takže ona říkala, že to je historický úkol nás, důchodců, abychom probouzeli národ do druhého národního obrození. To je strašný. Je to strašný. Je to strašný. Tak... Jdeme dál. Takže to byla ta paní, co se nedovolala. Já se musím na to zítra nějak podívat. Na začátku přestávky jste manipulovala s mikrofonem. Není chyba tam? Ne, není. Nemanipulovala jsem s mikrofonem. Normálně jsem ho
Jeden jsem nechal zapnutý. Takže to nemá s telefonem nic společného, protože tady, kdyby to nešlo do vysílání, tak to tady vidím, že na to tam nejde. Mm-hmm. Tak tam bude někde nějaký mezi telefonem a tím mixážním pultem. Tak jdeme dál. A je to poslední otázka, protože už máme 9 hodin. Dobrčis, no tak to... Takže žádná otázka už nebude. Ivan musí rychle končit, takže poslední slovo, Ivane. Lidičky, já vám děkuji za krásný večer, kdy díky vašim otázkám jsem se i upřímně zasmál nad lidskou blbostí, která bohužel nám vládne. Nicméně zachovejme si, prosím, nadhled, zachovejme si úctu jednoho k druhému, zachovejme si vzájemnou lásku, abychom, až přijde ten čas, kdy budeme skládat účty, si mohli říct, nebylo to tak strašný. Jasný, tak. Příjemnou, krásnou, dobrou noc. Děkuji. Ivane, děkuji moc, utíkej rychle domů, já to tady dám písničku a předám to. No a vážení přátelé, protože jsme se tady bavili o češství, tak si dáme krásnou písničku Jana Wericha o tom, co čeští lidé dokázali udělat.